Už je to konečně tady. Nový vánoční merch s Winmaki tematikou se konečně naskladnil na našem e-shopu Smaky. Jeho omezený počet kusů. Takže bejt depou si ho uloupnu co nejdřív, protože za chvilku třeba už možná dostupný nebude. A zároveň jsou tam i moje nový náramky, které jsou teďko v červený variantě a zároveň ještě takový trošičku limitovaný množství starých náramků, protože ještě nějaký jsem doma vyhrabal a mám jich kolem 50, takže jsem jich tam ještě hodil pade a až se vyprodají, tak už taky nikdy nebudou. Odkaz jako vždycky najdeš dole v popisku videjka nebo klasicky www.vendaliashop.cz. No nic, ale teď už si užij videjko. Čus, jsem zase videjka a neskuším videjko se z dalšího Minecraftu s Martinem. Ahoj. Dneska budeme zase lidi po dlouhý době kraftit nějaký věci, konkrétně dneska si vykraftíme laserovou zbraň, Rayganu. Dneska si vykraftíme Rayganu, kterou jsem celkem zvědavý, jestli s tím budeme moci potom něco zabíjet. Ještě tak maximálně my dva sami sebe, ale máme tady už nějaký první instantně na začátek nějaký recept, takže se na to rovnou můžeme kouknout. Stačí, když na to máme jenom ingot a nějakou červenou blbost, to máš asi ty, viď? Jo, máme tady takovýhle laser core, dal by se tomu říct. Okay, a že to je v tom receptu, jo. Jo, jo, jo. Prostě normálně takhle vedle sebe, jestli by to hoď, tady já to zkusím rovnou instantně vycraftit, tak já přemýšlím, v čem se to kraftí. Jo, pozor, my můžem, ne, nemůžem tu dolů, v čem se to má vycraftit? Možná start the map bych možná, jo. Logicky. How about crafting a $1 million ray gun? Think you can handle it? Start out by crafting the $1 ray gun using the items from the shulker boxes behind you. To už máme. Nice. To už máme. Takže a teď už se nám odemkl přístup sem. Paráda. Tak jo, jdeme dolů. Oh. Jinak samozřejmě, když chceme tohoto videjko líbit, samozřejmě tohoto kraftění, tak určitě hoďte like, jak to znáte, když tady bude prostě klasicky. Ha, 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 ha. That looks more like a laser pointer, doesn't it? Oh well. Here's your next recipe. Čau. Tak dávej. Když budeme tady 800 lajků, bude to parádička lidi a fakt tím doma můžeš střílet prostě ten Raygun. Ale hází to, ale střílí to dirty. Prej, a že to prej vypadá jako laser pointer, jako taková ta laser ukazovátko, víte co. No, nicméně můžeme si vycraftit nově teda 10-dolarovej, nějaký takovou tu 10-dolarovou v Rayganu. Na to už bohužel potřebujeme teda dva irony, jeden iron block, dva slime bally, jeden tu červený energický core, to jádro, a dva cobblestony, který jsou kompresovaný. Zase kompresovaný, no. Takže to bude celkem zajímavý, protože mě vůbec rád je, my se můžeme portovat mezi dimenzema. Jo. Počkej, kam jsi to dostal? Já jsem tam sportl na PlayStation. Na PlayStation? Space Station, ne PlayStation, jo, ty PS5-ko. Nechci říkat, ale proč ten obrázek mi trošičku připomíná Among Us? Jako jo, no. Počkej, pojď ven. Pokud umím otevřít dveře. Kam je tady robot? Zap to! Zap to s tím dirtem! No tak když se furt za tebou vchodí, tak ty já se s tím neumím trefit. Au! Podělanej dirtový ukazovátko. Ne asi. Mám jednoho. Jo, a z něho dostaneš iron a ten to energický jádro. No vidíš, tak jsme přišli na to, z koho to padá. A jo, teď jo, vypadlo to z něho. Paráda. Ale počkej, můžeme jít, co tady? Smell your stuff here. Jo, tady můžeme teda smeltit, jasný. Dobře. A to asi bude všechno, jo. Jo, tady jich je víc, potom jim, jo, takže když tak jako tady můžeme, jo, kam radši se portujem pryč. Tady jich je potom jo. Víc, takže to potom tady můžeme když tak prostě projít a asi jdem zpátky momentálně. Tak takže, kam, teď vybereme Mars. Oh, nice. Já jsem právě tady. Vypadá to, že to jsou i mapy, které našli na plné Minecraft a v chatu je vidět, kdo to vlastně postavil. Oh, to je nice. A vypadá to, že tady bude cobblestone. Jo, vidím ho. A command bloky. Logicky. Ok, a berem cobble, to se určitě krásně bude hodit. Ano, můžeš to samozřejmě ničit tady tím dirtem. Redstone dá uhlí. Taky. Potřebujeme nějaký uhlí? Zatím ne. Maximálně, jestli chceš něco potom smeltit, tak to potom když tak by šlo, no. A zatím ne. Jinak, myslím si, že ještě budeme ale potřebovat ten iron. Já jsem na to úplně zapomněl, potřebujeme jeden ironový blok. Takže to ještě se budeme vracet.
Hele, proskoumáme všechny planety a koukneme si, jestli to nenajdeme. Jo. Hele? Myslím, že teď už budeme mít dostatek cobblestone, kolik máš? Já mám 21, úplně na pohodu. Tak dobrý, tak to máme dostatek 100%. Jo, já jenom koukám, že ještě potom můžeme jít tamhle nahoru, jestli se tam budeme moci potom dostat, ale zatím to řešit nebudem, já se teďko pojdu zpátky, tak jo. Zpátky? Dáme měsíc. Okej. Okay. Teď budou podle mě mimozemšťaní. No jo, ale čuš na ně. Jak jsou pěti, čuš na ně. Ježiš, ty jsou fakt divný. Nebouchej do mě. Nebouchej do mě, kámo. Z toho podle mě bude ten slime, no jasně. Mám slime. A nechci mi říkat, z jednoho jsem dostal 7 slime bowlů, takže... Já teď dostal 5, počkej, co je tohleto? Čekáme, chci trefit, on je za tebou, kámo, jeden. To je nějaký... Jo, tohle to asi bude lapis. No podle mě ani ještě možná nic nemůžeme brát, ne? Tabo, dobrý. Normálně tohle to má přesně jak Stormtrooper. No, to je pravda. Ale tak jdeme zpátky, jdeme ještě zase na tu poslední část, a to je konkrétně teda... Země. A, okej, okay. Tak na Zemi jsme ještě nebyli. Za divnou signál. Aha. Jo, takže to možná bude něco jako konečná stanice. Ne, my to musíme opravit. Právě. Sír recept na repair. Okej, okay, počkej, takhle půjdeme na tu Space Station, já tam teda naberu ty irony ještě. Jo, běž tam. Aby jsme... nějaký divný zvuky to tady zase dělá. Potřebujeme právě irony, ať můžeme teda konečně to teda vytvořit, protože vlastně když už dostaneme ty irony, tak to máme hotový. A už můžeme konečně jít na to. Takže irony, 11 ironů mám ještě, hele, já už mám dostatek tím pádem. Takže jestli chceš, můžeme jít zpátky. A já to jdu pomalu a jistě vycraftit. Takže šup, dej mi ty kompresované bloky. Tohle to si tady radši nechám, takhle, tak, jeden blok, děkuji. A já už to vlastně můžu dát úplně kompletně celý dohromady. Jo, potom... takže já se portuju za tebou jenom rychle. Já koukám, tak, ty tady potom můžeš udělat nějaký moonstone, vidíš to? Wow. Možná, že to bude ta věc, kterou budeme potřebovat na to, abychom to opravili? Hele, nevím, ale vypadá to celkem jako zajímavě, teda to se uvidíme, musím přiznat. Uvidíme. A je tady. Here's your next recipe. Oh, okay. To vypadá jako taser od policajtu. Neříkej, že to tak nevypadá. Jo, vypadá to dobře. Ale aspoň, že už to teda stříjí rychleji, to je jako jedna z právě těch dobrých věcí možná, no. Okay. Jedna celá 5 sekund reload a vypadá dobře, může to těšit cobblestone, coal a moon ore. Oh, takže to bude podle mě, kámo, možná, pojďme na ten měsíc. To bude podle mě to modrý tam, jak jsi říkal, to je to náhodou lapis. Je to možný, že to bude ono, no. Je, Co to tady je? Co se děje zase, bože? To je rozbitý! Utočí na nás mimozemštění, co jsou v zemi. No to co mají být už dávno mrtví. Dobrý, mám ho zabitýho. Okej, okay, zkusíme to, jo, můžeš to minovat, ale je to teda moon shard, když teda to vypadá jakože přetexturovaný. Kvarc, ale to je věc vedlejší. Ano, přesně, to nikoho nezajímá. A takže my musíme teda udělat 2 ty měsíce, a proto, aby jsme teda mohli teda samozřejmě pokračovat dál. Slime máme, uhlí si říkal máš? Uhlí nemám, to jsem právě nemohl těžit a to jsem myslím, že našel na Marsu. Jo, tak jdem na Mars. Bylo to na Marsu? Budeme potom potřebovat spoustu ironu, jo, pro info. Takže potom to budeme muset teda někde namajnovat. Jenom, kde byl teda ten, jo, to je tamhle, okej, okay. Ty běž, jestli jsi tam, já seberu zase samozřejmě kobl, protože kobl potřebujeme. Kolik potřebujeme uhlí? 2 uhlí. Jenom jediný 2 uhlí. Tak, dobrý. No, máme toho teda docela dost namajnovanýho a Martin si došel pro pizzu. Přesně tak. A já teda, abych se přiznal, tak jsem namajnoval přes tak, jo, toho koblu, takže máme toho opravdu hodně. Děláš si strandu? No tak jako více ono se to využije, takže jako máme toho prostě dost. Hele, hodím to tam rovnou celý stack, instantně máme 7 stacků, jo, kompresovaných, takže parádička. Ale ještě potřebujeme teda ten iron, takže zase se musíme bohužel vrátit na tu stanici, kde jsou teda ty otravný roboti. Ježišmarja. Potřebujeme totiž 3 ironový normálně bloky, jednoduše. Co víc? No jasný, no, takže to bude docela zábava. Kámo, on se umí vyhýbat!
To je zmetek. On přesně věděl, že já jsem vystřelil a on se mi má vyhnul prostě. On se tý střele vyhnul. To je chuj. Dobrý, hele, tak máme tady konečně 9. Takže mám na jeden blok, okej. Dobrý. Nemůžeme rovnou jít dál, teda trošičku nechápu, k čemu tady teda jako máme potom tyhle ty pece, jo. Takže ty snad potom teda nějak budeme moct nějak něco využít. Tak kolik už máš, Martine? Mám 9 železa a mám 2 laser kóry. Já mám 13 teprve, ještě musíme na ten jeden, no. To je ještě jako jí trošičku na prd. Ale dávám jim to víc damage. Tady jsou ty, tady jsou nějaký orečka. Jo? Tak to potom možná můžeme sbírat. Přesněji lapizový, diamantový a emeraldový. Tak to potom budeme dávat jako rychlejc tohleto. Tak nice, počkej. Promiň. Myslím si, že já asi ještě můžu mít asi už momentálně, ne? Já jenom tady ještě zabiju tohle robota. Okej. Okay. Teď dáš další dva po mně, jo, pro info. Dobrý. No tak jsme se vrátil na planetu automaticky, dobrý. A já se taky nechám zabít, dobrý. Dobrý, kolik máš teda železa? Já mám 16, házím ti to. Dobrý, to je úplně instantně na pohodu. Šup, máme přesně 3. No a ještě musíme teda udělat ten Moonstone. Input inventory? Jo. 1, 2, 3. Oh nice, tak máme ty 3 stony, tak to je super. Tak jo, dáme to teda dohromady, na 4x4 se to dělá, takhle dáme sem, tohleto sem, tyhle ty bloky sem, takhle, a už jenom uhlí a ten kobl, tak a super. Paráda, takže máme... tady máš. Jo, máš recept, super, ježiš, to vypadá trošičku složitě. No to se moc teda reálně netěším, ale ten blaster už vypadá velmi, velmi dobře, trošičku mi připomíná, ten kam tak rychlejší, to se mi líbí, takže tak jedna rychlej. Sekunda, přesně tak. A už to hlavně nehází dir, to je taky super. No ale teda jako další teda je už teda opravdu docela jako těžký, co si budem. Takže si myslím, že ten další asi uděláme lidi až příště, my si s ním na to s Martinem trošičku jako tady nahrabem asi možná nějaký předměty, aby jsme to tady nemuseli zase tryhardit tolik. A přesně tak. Příště se vrhneme na ten lapis, protože koukám, že už potřebujeme lapis. Takže asi tak, uvidíme se příště a zatím, čus. Ahoj.